vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Jsem u bíků. Čau bíci. Tak jsem s váma doma. Připojil jsem se k vašemu stádu. Jo, tak jsme se potkali. To je můj nejobávanější výklad vždycky. Ale tentokrát nebudu dávat pozor. Budu prostě vykládat pro bíky. Protože to je dneska velmi jednoduché, páč vám vezmu vrchní kartu, jo? Jestřáb, ale pravdou je, že ho takhle schovám do spodu, že mě lákala víc ta pod tím, a to je pavouk. Tak jestřáb nebo pavouk? Já cítím z jestřába výzvu a z pavouka poselství. Takže trošičku protekce neuškodí, jestřáb a pavouk pro bíka. Možná jestřáb slítne, sklubne pavouka. Tak, jestřáb. Jestřáb, tak jaký má číslo jestřáb? 102. Je to poslední karta z šamanských karet. Tak, bíce. Vezměte si nejbližší knížku, co máte po ruce, strana 102, to vám rozšíří poselství. Tak, jestřáb, vnímavost, předvídavost, informace. Jestřáb na našem obrázku je ve střehu, nic neunikne jeho oku z korálků. Při hnízdění dává jestřáb přednost tomu, aby ho nikdo neviděl, zvláště na jeho kořist. To mi je teď povědomí. Zase se stanu úplně do soukromí. Proto se drží z dohledu mezi listím nebo v pohybujících se větvích. Já jsem zmizel z těch sociálních sítí. Odkud to šlo, odtud jsem zmizel. Změnil jsem telefonní číslo. Jo? A tak. A tento jestřáb se zahnízdil na poušti mezi vysokými kaktusy. Upustil peří. Pero svisle stojící patří druhu jestřába, který je v některých zemích vzácný. Posel na obloze letí tak vysoko, vysoké vědomí učí se zlétnout. A zprávy vnímání sahá tak hluboko, však jestřábí křídla rychlá a silná. Už umí je zvednout. Tak, pavouk. Pavouk, 33. Kdo cítí víc pavouka, přečte si stránku 33. Trpělivost, rovnováha, spřádání energie. Já jsem v dětství viděl obrovské.
obrovského pavouka na záchodě své babičky. A měl jsem z něj takový strach. Byl velký jako moje dlaň. Modrofialový, asi jako tady ten lísteček za mnou. Hrůznou věc jsem viděl a nikdo mi to nevěřil. Takže, přátelé, pavouci. Pavouk z korálku, kterého vidíme na obrázku, je roztažen na své síti a střeží každý její kousek. Je připraven chytit si svoji potravu. Lapač snů, umístěný nad ním, má skoro stejný účel. Může viset nad tvou hlavou a chytat všechny krásné sny, které budou vyživovat tvého ducha, ale současně může odfiltrovat ty nepříjemné, které by tě mohly děsit. Na našem obrázku leží lapač snů na skále. Tmavá štěrbina je ideálním prostředím pro úkryt pavouka. Ten je vyroben ze dřeva a šlachy a na znamení hlubokého obdivu s tyrkysovým kamenem umístěným do středu. Do sítě života loví v čase tkadlec pavouk, jež po kořisti pase. Spřádá život věčnou síť, nepřetrhni jeho niť. To je zajímavý. To je zajímavý. Pokud ti v kartách přiletěl jestřáb, radí ti, abys použil jeho šamanský dar ostrého zraku a instinktu k tomu, abys zkontroloval své prostředí a životní styl. Jiným výkladem může být, že je čas hledat radu a získat jasný obraz o směru, kterým se máš dát na duchovní cestě. Pokud budeš kroužit s jestřábem, dosáhneš vyšších úrovní vědomí a z této výšky zřetelně uvidíš svou životní cestu. Ostrý pohled jestřába zaostří tvé vědomí, jeho schopnost umět se povznést tě učí, jak dosáhnout vyrovnanosti. Pokud se spustí dolů a odlétá určitým směrem, vydej se hledat vizi tam. Použij jestřábovo vědomí k tomu, abys slyšel zprávy od velkého ducha. Tak a výzva přijde od pavouka. Výzva pro příští měsíc. Mohlo by tě něco v určitých oblastech vyvést z míry. Nebo možná sám sebe zradíš. Využij pozornosti pavouka a zjisti, jak došlo k tomu, že ses mohl chytit do své vlastní sítě. Možná někdo zrazuje tebe a ty mu se dáš nalep. Může se jednat o to, být svým způsobem zajímavý a krásně znějící návrh? Zdáne je bez dalších vazeb, ale ve skutečnosti tě může přivést do léčky. V žádném případě však nepodléhej iracionálnímu strachu nebo fantazím. Někteří pavouci dovedou kousnout a jejich jed způsobuje znehybnění. Nedovol, aby tě paralyzovaly situace, kterých se bojíš. Používej svoji píly a tvořivost, aby ses prokousal sítí situací a pohyboval se s pavoučí bytostí a ostražitostí. No páni. Chodí mi, že velký pták odnesl Gandalfa z věže. A pavouk zamotal Froda do svých sítí. Možná čas hledat nějakou moudrost v Tolkienovi. Možná čas si ho přečíst. Nebát se být pavoučí a nebát se kousnout někoho.
a vpustit do něj jed. Když o to půjde. To jsem teda zvědavý. Možná, že jed v tvém případě bude pro toho druhého uzdravující. Ty ho kousneš a vpustíš do něj jed s čistým záměrem. Mi chodí. Tak já vám nevím, já přemýšlím, koho kousnu. No to se uvidí. Tak snad ne vás? Snad ne vás? Jo, já jsem se tady šoknu s tím. Tak jo, takhle to nechám. My se uvidíme příští měsíc. Pa, pa, pa.